Jo, ach jo. Nevím teda co... Ty, já jsem se slek. Proč je to tak strašný tady? Tady jsme byli. No Gandoj, ty s vámi zase ven? Možná jo? To zkusím. Tudy se. Jo, tudy. Cože? Můžu tam něco zapomněla, na co? Forgot to do something here. Na co? Na co zapomněl? Tak už je zpátky. Ne, tady takový strašidelný. Zapomněli jsme se potkat Slendermana, ne? Asi. Holy shit, ne. Na co jsem zapomněl? Teď jsem všecko vzal. Ten papír, akorát to. Ten kód, ale tady nic tam není. Ach jo. Vítá. Tady je to další dveře. No tady není něco nahoře. Schovaný něco zatím. No, teďka tam bude Slenderman. To jsou... Aha, tady! Paterky do paterky a papírek nějaký. Jo, najít exit. Honem pryč, já už tady být nechci. Já už to dál nevydržím. Já už chci být doma. Já už chci být u sebe doma, u svýho kola. Ne, se bojím. Doufám, že to najdu teďka rychleji, než mě dostane. Další trubka. Kde je ten exit? Ne, tady není exit. Sakra. A tady bloudím zase. A de faka jdeme. Teďka zase. Už jsem nahoře. Hop. Na co zase zapomněl? Já už tam nechci. Na co zase zapomněl? Já jsem na nic nezapomněl, už jsem to všechno prošel. Já doufám. Já už nechci tady být. To je jedno velké bludiště. Jo. 1000 cest všude. A tady něco. Tady jsem byl, ne? Jo, tady jsem byl, ten papír. Aha, klíč jsem tady zapomněl. Ach jo. Jo. Co to je? Já se bojím. Co za muziku? Jako ty basy by nebyly. Yeah! Fuck, Slenderman, ne! Hnusnej slentík, hnusnej. Já už chci být venku. Ne, honem ven. Ne, tady je to kon. Kde je ten vošaurus? Já ho nechci vidět. A tady trubka, to se tady, jo, exit, honem utíkej.
utíkej, utíkej, utíkej. Utíkej. Kam teď, kam teď, kam teď? I feel like getting sick. No, to já taky. To nejsi jedinej. Kam půjdem? To se bojí. Tohle je to tak strašidelný. Já jsem se... On tam byl. Ne, nevidím na cestu. On tam byl, normálně tam byl. Tam jdu. Do svého domečku. Už se vrátím domů a už nikam nepůjdu. Ježiši. Co to bylo? Zase nějakého plotu. Ne. Nech mě být. No, ty voláky, ale já se bojím. Kde mám svůj domeček? Tady nějaký domeček, taky. Domeček nějaký. To je který domeček. To je můj klíček. Pořád to je tam ten papír. Hej, ne. Kašli na to. Nechaj mě. Ne. To je další nějaký ten, ale jsem byl. Tady něco. Ne. Kam teď? Já se čítá tím víc bojím. Jo. Tady něco tady. Tady jsem byl taky, ne? Tak šupneme dovnitř. Tady něco přibylo. Tady možná skříní. Kam teď? Jakože bych si vzal buldozer, jo. Haha. Tak ne. Hej, kam mám jít? Já tady bloudím. Slender mi v patách. No, jo. A zase nebudu spát z toho. Ach jo. Tady něco je. Baterky, do baterky. Hop. Tady nějaký vrak auta. V krabici nic není. Yeah! Ty vole, já si holek. Doufám, že díl z tohohle Slendera stačí. Budete sledovat má další videa.